Toto je vrabec domácí. A polní. Ale jak je od sebe odlišit? Toto je minuta na krmítku. Vrabec domácí a polní se částečně liší svým chováním i výběrem biotopu. Na první pohled jde ale o dva podobné druhy, které můžeme v zimě potkat společně v jednom hejnu. Dalo by se říct, že nám k jejich určení pomůže čepička. U vrabce polního sítě hnědá, u domácího spíše šedohnědá. To ovšem není moc spolehlivý znak. Někteří vrabci domácí totiž mohou mít čepičku hnědou skoro jako vrabec polní. Klíčem jsou líce. Jednoduchá pomůcka. Vrabci domácí jsou stále doma. Mají líce čistá. Vrabci polní makají furt na poli. Mají líce špinavá. Domácí čistá, polní špinavá. Hej, to nejde dolů. Další důležitá věc. Samec a samice vrabce polního vypadají stejně. V terénu je nelze odlišit. Samec vrabce domácího je ale mnohem barevnější než samice. A tady nastává další výzva. Samici vrabce domácího můžeme totiž snadno zaměnit za samice jiných zrnožravých ptáků. Stále si ale drží rysy ve zbarvení typické pro vrabce domácího a na rozdíl od ostatních podobných druhů má výrazně pruhovaný hřbet. Tak, teď už si s vrabci snad poradíte. Nezapomeňte na líce. Za mě je to všechno, já se s váma loučím a zase někdy příště. Tak, zdar.